cada Ed, jogo. Ed, né? Não é aquele onde a gente monta em areia. Teda hodina jako 13, jo, tak nějak to se tady trošku prohnalo. Na to prčení já nejsou. Taká 101 jsou zlomenou větev. Do subcentru to můžete jít za kudačnu. Víčo, jeďte na velkou rozkoš do subcentra. Zde Praga, Sofia. Zatím ne. On běží za psem, ty vole. Ale tam nahrází, jestli někdo neudělal, ale nevím.